Vítejte. Ahoj, Šárko. Ahoj, Pavlí, podívej. Děkuju, tě tak ráda vidím. Já tebe taky. Po letech. Přesně tak. Tak pojď. Ty jsi tady byla asi před 17 lety, jenom to tu vypadalo asi trošku jinak. Tak tě tady u nás vítám. Je tady, myslím, dost věcí, víc knih a víc dětských výrobků. A víc dětí. Víc dětí, ale ty jsou zrovna teďka pryč. Díky. Přijím místo. Tak, Pavlínko, tak jak dlouho jsme se neviděli? To bude dlouho. No. 13? No. 10? 13? No. Je to trošku ostuda. No, je to ostuda, no. Máme to k sobě opravdu daleko. Jako zase tak daleko to není. Dám ti vodu ještě. A ty mezi tím si porodila 3 děti. Tak na první dítě já si pamatuju, na Matěje. Ty si pamatuješ jenom na první dítě? Na první? Ne, já si pamatuju i na druhý dítě. To je příběh krásný, to se bude děvčatům líbit. Jak si pracovala s porodníma bolestma ještě v Harper's Bazaru, veď? Postýlka tam byla s Matějem. Já i s Aničkou potom. No, a ty jsi se sebrala, jela si do porodnice tramvají. Ne, já jsem to stihla autem a stihla jsem to ještě domů, protože jsem musela jít pro věci. A zrovna ten porodník, protože já rodím jenom s panem doktorem Hanáčkem, teda už asi nebudu rodit, ale vždycky jsem rodila s panem doktorem Hanáčkem v Podolí, tak ten zrovna měl ten večer fotbal, takže jsem věděla, kdy on má čas a měla jsem ještě asi půl hodiny na to se dostat domů. Ale nikomu jsem nic ten den neřekla, že už to asi začalo. Když jsi měla Matěje, tak jsi bydlela v pronájmu. Mm-hmm. A jak jste to řešili tenkrát s Janem? Jako byli jste spolu, nebyli? On se hodně pohyboval na Žižkově v ateliéru a ty jsi měla pronájem někde na Vinohradech? Já jsem měla pronájem na Vinohradech, ale už jsem vlastně byla s Janem v ateliéru na Žižkově. A když se narodil Matez, tak tam jsme vlastně byli půl roku. Hmm. To byl taky jako skvělý režim, proto jsem byla tolik v práci, protože Janek brzo vstával a Matěj taky brzo vstával, takže jsem někdy v 6-7 odjížděla do práce a protože Jan potřeboval ten klid na práci, tak jsem až v 6 večer měla zase možnost se dostat domů, tak já jsem měla těch 12 hodin. Já bych to řekla jinak, jako ty jsi mohla domů v 6 hodin, když všechny ty ženy, které on fotil, odešly, viď? Ne, tak to naštěstí v paneláku, kde jsme bydleli, tak tam ženy nebyly. Zaplet pámu za to. Ty jsi vodil zase jinam. To už zase s tím dítětem dohromady kompatibilní nebylo. No a potom jsi se přestěhovala sem do velkého domu. Já si právě pamatuju, když jsem tady byla před lety, tak jednak tenkrát klouzaly hrozně schody, protože byly namrzlý, tak dneska je tam naopak horko. Nalijeme si vodu. Hele, na zdraví, Pavlí, na zdraví. A tenkrát mi to tady přišlo hrozně velký. Já myslím, že jsme to docela dost zabydleli totiž. Se třema dětma. No, a já jsem sběratel knih. A všichni se ze mě dělají legraci, že to mám teda na důchod. Protože toho času na čtení není tolik, kolik bych chtěla. A většina knih po té, co jsme minulý rok malovali, teda je ještě v krabicích, v mnoha krabicích a nejsou kam dát. Tak možná někdy, až se děti odstěhujou, tak udělám z jedné místnosti kolem knihovnu. Kolik je těch knih asi? Dá se to odhadnout? Já třeba myslím, že jich mám doma asi 1200. To já jsem taky sběratel knih, ale ne takový jako ty. Já jsem to nepočítala, ale těch velkých stěhovacích krabic je tady 18. Plus to, co je tady v knihovnách. Tak to asi nespočítáme, ale jich prostě opravdu hodně. No. Hele, a čteš to? Stihneš to přečíst? Kdy to čteš, pro boha? No, právě, že to nestíhám, proto to mám na důchod, ale já se většinou do té knihy podívám. Když mě jako nezaujme, tak ji odložím. Když mě zaujme, tak jde na hromádku vybraných knih, která dost často přetýká, takže z té velehromady potom vyberu vždycky náhodně to, na co mám zrovna v tu dobu náladu. A střídám to vlastně mezi psychologickými knihami anebo potom beletrií, no. Oblíbená kniha. A už skončíme s knížkama. Máš nějakou oblíbenou? Ke který se vracíš? Nemám žádnou knihu, ke který se vracím. Ale za poslední rok asi ta nejoblíbenější, která je, tak to je Euforie. To je román o Sylvii Plathové. Tak ta se mi líbila asi, ta byla nejsilnější. A pak Fenomén psychedelie, ale to je zase z té literatury faktu. No, to by mě možná zajímalo. Přejdeme dál. Obrazy. Já jsem se tě ptala, když jsem přišla tenkrát, tak jsem řekla, tady máš krásný obrazy a ty jsi mi řekla, to jsou dárky od Jana. Mm-hmm. A vidím, že dárky od Jana tady stále visí a nikdy je nedáš.
Dárky od Jana jsou dárky. A i když on už tolikrát řekl, že to mám prodat, protože potřebujeme peníze, což on si myslí vždycky za každé situace. A že mi to namaluje znova, tak já to bráním zuby nechty a nedávám. Protože na jednu stranu Jan vyčítá ostatním, co prodávají obrazy, které jim dal. A já si myslím, že už to hlavně nenamaluje tak, jak to namaloval kdysi. Hmm. A pak jsem si všimla tamhle ty černý sochy. Prosím tě, to je nějaký Lego, nebo co to je? Vypadá to jako Lego, tak prosím tě, vyveď mě z omylu. Není to Lego. Ono to tak vypadá. Ale je to socha, kterou jsem vydražila loni v listopadu na Forbes Gala večeři ve prospěch nadačního fondu Veroniky Kašákové na děti z dětských domovů. Je to socha, jako miniatura sochy, která hraje ve filmu Amerikánka. Ten bude mít shodou okolností teďka někdy na podzim premiéru. Ale ten originál, co hraje ve filmu, je fakt obrovský a je ze 40 tisíc videokazet. Takže tohle není Lego, ale jsou to vlastně malinký videokazety. Za kolik jste vydražila? Můžu se zeptat? No, hele, já to klidně řeknu, jo? Jenom se to nesmí dozvědět Jan, protože ten to do dneška neví. To je jako 1 100 000. Na dětský domovy. Na děti z dětských domovů. Ty jsi taková máma, 3 děti, tak nevezmeš. No, tak ještě 8 000 dětí z dětských domovů je úplně ideální. Ne, tohle je konkrétně na projekt zařazování dětí vlastně do normální společnosti po té, co jim je 18, tak aby měli tu podporu po té, co musí opustit dětský domov. No a když máš 3 děti, kdybys měla třeba 4, ještě nějaký si vzala? Tak já stále ještě doufám, že bych mohla klidně ještě jedno porodit, jo, ale... Opravdu? A co Jan na to? Co já stále věřím. No, to Jan už ví, že by to nebylo s ním, ale zase na druhou stranu já jsem pokorná, jsem ráda za ty 3, který mám. 4. bych samozřejmě ráda, ale myslím si, že když zůstanou 3, tak je to skvělý. Ona vlastně už i ta Josefína je taková jako navíc. Navíc? To jsem nečekala, no. To se stalo náhodou. Ale zase krásný navíc, musím říct. A řekni mi, Jan je fotograf, umělecky nadaný, malíř, ty taky fotíš, co děti? Josefína maluje a různě teďka teda vytváří, tamhle v košíku jsou její masky. Myslím, že tomu říkají, že jsou teriánové, měly by to být vlčí masky. Ono to někdy vypadá spíš jako liška. A tady koukám, ještě tady Josefína dost často běhá s ocasem a skáče jako vlk. A někdy natáčí ještě s kamarádkou videa, takže ty spíš jedou v tomhle. No a Anička ta zatím nic, ta má nejlepší kratochvíli v posteli s telefonem zatím. A máte studuje fotku. Ale nepovídej. Fotí naštěstí, zatím to vypadá, že bude fotit úplně jinak než já a Jan, že si hledá svoji cestu, vzhledem k tomu, že vesluje, tak začíná tou sportovní reportážní fotkou a víceméně ho baví spíš krajiny a nějaký zákoutí, tak k těm portrétům se ještě úplně nedostal. Ale já jsem ho zrazovala od fotky, protože jsem mu říkala, že ne každý fotograf se uživí tak jako tatínek a ne každý fotograf si žije tak jako tatínek, že by možná bylo lepší studovat grafiku, ale nedal se odradit. No já právě jsem si všimla i hrozně hezký knížky. Mm-hmm. Jo, ukážu. Jako to je opravdu nádhera a je to z roku 2018. Je to knížka plná tvých dětí a to je poslední, že jo? To je první a poslední. No, já myslím, že je první a předposlední, protože jsem tamhle stihla ještě jednu. Předsevzetí dělat takovýhle knihy vždycky na konci každého roku nějak vyšumělo. A je zvláštní, že jsem to nestihla třeba během covidu, kde na to ten čas byl. Řekněme ještě, jak živíš takovouhle velkou rodinu, protože 17-letý kluk, ten určitě potřebuje hodně jíst. Holky, to myslím, že taky asi jedí. Pak tady máš manžela, kterého jsi zbrala v Číně, vy? Jo. No, k tomu se ještě dostaneme. No tak jak vaříš, tomu potřebuješ prádelní hrnec na to skoro, ne? Třeba brambory, kde loupá brambory? Brambory se tady vaří právě kvůli tomu, že bych je musela loupat minimálně, takže brambory moc nevařím. Zatím nám stačí dokonce i jeden balíček těstovin, takže ano, už je to ťop-ťop, ale zatím to není tak hrozný. Já myslím, že kdybych měla 3 kluky,
tak by to bylo takže horší. Takže ta situace by byla už potom na ty dva balíčky těstovin, ale zatím jako s Matesem a holkama mýma, i když Josefína je velký jedlík těstovin, tak nám stačí jeden balík. Poslouchejte děti. My se posloucháme asi navzájem. Teda snažíme se poslouchat. No, úplně na závěr bych se zeptala, tady vidím takový všelaký drobnosti, starožitnosti, tamhle je úžasná almárka, tady je taky nějaký starší regáleček. Jako máš tomu vztah jako ke starým věcem? Jsi sběratelka? Napadá mě, když mám vztah ke starému muži, tak proč bych neměl vztah ke starým věcem? Jo, ale ono možná tady ty věci, které tu jsou, nejsou zase až tak starožitné, jak vypadají. Ale je pravda, že mám ráda, když to má duši. Takže třeba zrovna tyhle kostky úplně duši nemají, ale to jsou prapůvodní kostky z toho začátku. A tyhle ty kostky jsou taky prapůvodní? Ne, tyhle jsou nový. Tyhle kostky jsou starý, aha, ale ty jsou zase dobrý, protože rozměr vyhovuje krabicím na fotografii. Na fotografii. Hmm. No ale tamhle ta almárka vzadu, ta vypadá trošku postarší. Ta už je trošku postarší a asi se neptej, co v tom je, protože to je další z mých restů. Tam je spousta časopisů, které čekají na protřídění a ta almára potom na fotografie. No. A schováváš se starý Harper's Bazaary, aby si se kochala? Nemáš je? Já už jsem starý bazary, jsem všechny vyhodila. Takže teď už prostě jenom fotky. Hmm. Tak se půjdem podívat do ateliéru. Ráda tě tam vezmu. Díky. Tak Janův ateliér, pro někoho bordel, pro někoho tvůrčí nepořádek. Já bych řekla, že pro mě tvůrčí nepořádek, ale kromě toho teda moc děkuji, že jsi mě sem pozvala, protože to asi není úplně běžné. Já myslím, že už tady byla spousta lidí. Jan vlastně přijímá návštěvy jenom tady. Aha, no ale já tady vidím jeho všelijaká tajemství, fotografie, práce, drobnosti. No, vzpomínky z cest. Ano, já myslím, že spousta lidí by se divila, jak jsou ty fotografie někdy tady poházené, ale většinou jsou to fotografie, které nejsou úplně povedené nebo jsou nedokončené. Tak aha, proto jsou tady kledabile. Aha, no a co třeba ty hodiny? To je něco neuvěřitelného. Ježíš, já koukám, tam je puška! Jo, tu dostal Jan k některým narozeninám, už si nepamatuju kterým. A ty hodiny, ty jsem kupovala vlastně svého času, když jsem fotila portréty pro bazár. Tak ty myslím s někým hráli, jsem s Klárou Isovou na fotkách. No ty jsi docela hodně fotila pro Harper's Bazaar. A fotíš do dneška? Fotím, ale tenkrát jsem fotila portrétní fotky a teď jsem spíš propadla divadlu, protože mi to přijde pro mě jako přirozenější hledat ty okamžiky a ne se snažit ty lidi naštelovat tak, jak je vidím já. Takže mám radši tu pravdivost a teď to divadlo, ačkoliv je to hra, tak vlastně tu pravdivost, ty emoce tam má. Ty jsi mi něco chtěla ukázat? Chtěla jsem ti ukázat pár fotek, tak tuhle možná, nevím, jestli si pamatuješ z bazaru, vlastně mladý Vojtadyk. Mm-hmm. A pak fotka, kterou mám moc ráda, respektive mám moc ráda Janu Kiršner a tohle je snad naše třetí focení. Mm-hmm. A to tenkrát bylo také k našemu rozhovoru, protože jsem vlastně fotila výhradně jenom fotky k rozhovorům, který jsem dělala. A tady je, tady sice jsou Decadencers, což je divadlo, ale taky je to aranžovaná fotka k rozhovoru o celé skupině. Krásný. A tady už je divadlo. No a teď mi řekni, jako tak to většinou bývá, že tedy dáš se dohromady s umělcem, začneš dělat to, co dělá on. Fotila jsi někdy předtím? Což jsme teda ještě neměli mobily, aby jsme teď fotíme všichni, že jo? Jasně. No, vlastně u Saudka to bývá dost běžný, že každý, kdo se nachomítne kolem, začne fotit. Nejsem první, ale myslím si, že jsem poslední, aspoň co se týče žen Janových. Na druhou stranu, já jsem stejně jako jsem se naučila řídit až v době, kdy jsem byla s Janem, tak jsem začala fotit až s ním, když mi řekl, že už mu do toho focení moc kecám, ať si to fotím sama. Ale do té doby jsem si myslela, že něco jako auto a fotoaparát já nikdy nemůžu obsáhnout. To je zajímavý. Hmm. No a jaký byly tvoje začátky s focením? Mluvil ti do toho on, nebo jsi se vůbec na nic neptala a jela si po svojí linii? Já myslím, že jsem se vůbec neptala, protože když jsem se zeptala, tak jsem se dozvěděla něco, co jsem vlastně nechtěla slyšet. Nebo jsme se nikdy s Janem neshodli na fotkách, které se líbily mně a které se líbily jemu. Tak pak už jsem se přestala ptát, nebo přestala jsem mu ty fotky ukazovat, protože si stejně tvrdohlavě ten výběr hájím to, co se líbí mně. Jan je docela velký kritik, tak já si myslím, že se zrovna tohle asi zřeknu ráda.
té jeho kritiky. A začínala jsem ale u něj v ateliéru, protože tam měl světla a byla jsem si tam víc jistá. Právě ten Vojta Dyk je focen, i když to není moc vidět ještě. Na Žižkově. Na Žižkově v ateliéru u Jana. Ještě existuje ten ateliér? Ten ateliér nevím, jestli existuje, protože Jan se tam odsud odstěhoval a zůstal v jiné části rodiny, tak možná je v tom původním stavu, ale netuším vůbec, co s ním je. No, mně to přijde hrozně zajímavé, že jsi začala fotit, protože nikdy bych to do tebe neřekla. Ale nebylo to někdy takový, jako že Jan ti řekl, udělej to ty, já to dělat nebudu. Nezačalo to taky tímhletím? Nezačalo to úplně takhle. Jednou se stalo, že jistý nejmenovaný zpěvák napsal 4 hodiny před tím, co jsme se měli sejít u Jana v ateliéru, že přijde za 2 hodiny. Mm-hmm. Že nestíhá a že přijde za 2 hodiny. Načež se Jan urazil a řekl, za 2 hodiny já tady ale už nebudu, uvěfujte to vy. Tak tomu dotyčnému já jsem teda nepsala, že Jan nebude, řekla jsem mu to až na místě, fotky proběhly. Ale to byla jenom jako jedna takováhle situace. Ty jsi nechtěla prozradit toho nejmenovaného zpěváka. Nebyl to náhodou Richard Miller? To je váš přítel, ne? Je to náš rodinný přítel, teda doufám, že ho tak nazývat můžu. A Richard to nebyl. S Richardem máme samé dobré zkušenosti, samé dobré vzpomínky a samá milá setkání. A vždycky ho tady rádi vidíme. A shodou okolností před 14 dny jsme propásli takhle jedno takové setkání, protože jsem byla v Itálii a on nás chtěl navštívit, ale řekl, že beze mě ne, tak za Janem nepřijel. I když jsem naléhala, že by to Janovi udělalo radost. No a když jste takový přátelé, co jste zažili spolu třeba, společně? Něco zajímavého? Máme nějakou historčičku? Já mám spíš samý koncerty s Richardem, nebo on přijede vždycky na návštěvu, chvíli si povídáme a pak zase odjede, takže to není o žádné jako historce, která by byla zábavná asi pro posluchače a pro diváky. No já si myslím, že určitě máš v hlavě spoustu zábavných historek, když Jan proháněl ženy ještě svého času. No nevím, jestli byly zábavné ty historky teda. No, je to obdivuhodný, co si všechno vydržela, co vydržíš. To stáří je ale milosrdný, teď už neprohání. Nicméně je to velká láska, protože dneska jsme zjistili, já se k tomu znova musím vrátit, že před 20 lety jste se seznámili a před 10 lety jste se brali v Číně. A já jsem předtím říkala, že se tě zeptám, proč právě v Číně? Za to může Jan, protože svýho času nám televize Nova nabídla 100 tisíc, když si budou moct natočit naší svatbu. A to bylo v době, kdy jsme o svatbě ani nemluvili. On si ty děvčata svoje nebral, že jo? Ne, ale každý nabízel zase na druhou stranu, že si ji vezme a že ji miluje, takže tam toho těch žádostí o ruku bylo poměrně dost. Ale pak začal mluvit, že si mě vezme, až se narodí jako první zdravý dítě, až se narodí druhý zdravý dítě. To si pamatuju. A tak dlouho vlastně mluvil o svatbě, až jsem se naštvala. A jednou na Vánoce jsem mu koupila snubní prsteny, který jsem mu dala pod stromeček. V domění, že už o té svatbě ani necekne, protože už to bude jako taková hrozba. On prsteny měl v šuplíku. Stalo se to, že další rok o Vánocích nebo krátce po Vánocích mu tady někdo vykradl ateliér, odnesl pár věcí, fotky teda díky bohu nechal, odnesl dost jako i některý nepodstatný, některý jako cenný, ale prstýnky tam zůstaly a Jan řekl, že to bere jako znamení, že si mě má vzít, když tam ty prstýnky zůstaly a překvapil mě, protože při první cestě do Číny se pana velvyslance zeptal, jestli nás oddá. Mm-hmm. Ale protože já jsem nic netušila a Jan samozřejmě je bohem a není praktický, tak nebyly žádný doklady a žádný papíry, které jsme potřebovali k tomu, tak ty jsme s sebou neměli. A za rok jsme jeli do Číny znova, tak to už jsme byli vybavení a byla svatba. A já jsem tam měla takových lidí, který jsem neznala a vzdávala jsem se v černých šatech. bylo to takové jako jiné. Máš fotky ze svatby? Mám v mobilu asi jednu. Jinak. Tak mi když tak potom ukážeš. Já bych se ještě zeptala tady na ten ateliér. Mě tak napadlo třeba, co je tady pro tebe nejzajímavějšího. To je veď. To je těžká otázka. Já myslím, že nejzajímavější možná tamhle ta fotka. Mm-hmm. To je Janův starý ateliér. Mm-hmm. Já se tak jako porozhlídnu, co je tady zajímavého.
No já mám ráda vlastně ty staré fotky na zdi tamhle, které jsou autentický, neprodejný. Tamhle jedna není ani Janova, tak mám ráda jako to, co dokresluje. A pak tamhle visí fotky, které jsem vydražila v aukci, mm-hmm. kde jsme se o ně přetahovali s Berenikou, což je Kájova dcera. Mm-hmm. A pro mě byla teda důležitá hlavně ta fotka, kde je Jan v New Yorku, mm-hmm. protože Jan, když odcházel od žen, tak nikdy si sebou nebral jako svoje fotky, které by dokumentovaly jeho život. Takže já jsem si vydražila jednu jedinou fotku, kterou mám takhle fyzicky, jak jsem musela vydražit v aukci. Tak já si myslím, že Jana pozveme, aby si s náma taky chvilku povídal. Co říkáš? Já bych zapískala, ale pískat neumím. A Jan asi na pískání neslyší. Tak Jane, pojďte k nám. Tu. Jdu. Přijde se lísat, protože máte... Mám se lísat. Máte port u mě na prsu. Teda skoro. Já tak nemám tak vysoko. No vidím teda, že mě tady nepotřebujete, tak si povídejte spolu chvilku. To je ale trošku nefér. My si normálně nepovídáme. No právě. No už jenom mlčíme po těch 20. No, no víte, že máme 20 let? Za pár dnů 20 let společných. To už se nedožiju. Počkej, musíte mě. Ale to se nedožiju. Já myslím, že těch pár dnů ještě jo. Jo. Jakých to bylo 20 let? Napřed jsem byl bohatý, pak jsem měl nesprávnou milenku, pak jsem zase byl chudý. A u vás je obdivuhodný, že mě snášíte i chudého. Chudého jsem vás poznal, chudého vás snáší. Ano, ano, ano. A jo, jste prýma holka. Jste chudý na peníze, ale bohatý na vzpomínky. Nemám žádné vzpomínky. Už to vše zapomněl. Takže můžeme začít na novo. Jo, je to krásný. Je to, já se těším, že budu ve filmu jednou. Šárka zmínila naší svatbu v Číně. Tu svatbu jste tenkrát vymyslel vy. A já jsem byla dost překvapená, když jste poprvé se zeptal velvyslance, jestli nás oddá. No, ono se mu do toho nechtělo. Je ještě naživu? Určitě jo, jenom už není v Číně, ale ve Španělsku. Ten ví, jak žít. Ale bylo to dobrý, protože já jsem se ženil jenom několikrát. A většinou jsem vdovec. A vždycky v Čechách jste se ženil přede mnou. V Čechách, ale pak taky dokonce v cizině. A vy jste svýho času říkal, že jsem podobná vaší poslední ženě, teda to je přede mnou. A očekával jste, že úderem 41. roku zemřu, stejně jako ona. Kory, no. A já jsem tady o 3 roky díl, nevadí? Vadí. Tak pardon, tak zase můžete asi odejít. Vydržte ještě chvíli, protože je to zajímavý, ale nejsem, co jsem býval. Já vydržím, ale abyste vydržel vy. To není problém. Tak já vám děkuju, bylo to moc hezké představení. Tak Pavlí, tak jsem se přišla podívat i na tvoji zahrádku, protože... Říkáš tomu zahrádka? U každého takového domu, jako máš ty, teda nemáš ty, kde bydlíš, musí být zahrádka. No a tvoje zahrádka je teda opravdu veliké dobrodružství, protože to je jedna velká džungle, která nevím, kde začíná a kde končí. To vlastně asi nevadí, protože ta zahrada aspoň vypadá větší, ale jo, džungle to je, nějak se nám to tady rozrostlo. Já myslím, že letos na jaře poměrně dost pršelo. A ty keře povyrostly hodně a je pravda, že Jan má rád divoký zahrady. I zahradu, když měl na venkově dům, tak ji měl jako divočejší, ale tohle už je trošku extrém. Naštěstí už i svolil k tomu, že se dá břečťan stříhat, protože dlouhá léta se tady nesmělo na břečťan sáhnout. Takže vstup do domu byl ve chvíli, kdy nasněžilo na ten břečťan a stěžklo to, tak to se chodilo skoro po 4. Ale ta divoká zahrada má jako velikánskou výhodu v tom, že ty stromy dělají stín, že to není vyprahlý. A ty jsi se zmínila o tom, když jsi sem přišla před těmi, já nevím, 16 lety, takže stromy byly takový a dneska jsou takový a takový. Vyrostly, no, viď? Vyrostly. Já myslím, že sousedi i jako říkají, jestli už nejsou přerostlí, že přece jenom u těch domů, hlavně ty smrky, jak mají kořeny nemoc hluboko, aby to nebylo nebezpečný. Ale zatím to jakž takž drží. No. Byly pod balkonem, teď už jsou nad balkonem všechny stromy. Hele, koukám, že tady je ořech, který teda samozřejmě zmrznul na jaře. Máte ořechy taky někdy?
Kromě letošního roku vždycky každý rok ořechy jsou. Super. Pečeš ale... z ořechů něco? Pečeš ořechové dorty, ořechové bábovky? Ty jo, ořechové bábovky asi ne a ořechové dorty taky ne. Moje děti nemají moc rádi ořechy, aha, nebo určitě ne vlašský. Mhm. A já teda jediný recept s vlašskými ořechy, který dělám, protože ho mám ráda, je králík na smetaně s vlašskými ořechy. Teda to bych se dala. No, ale dlouho jsem ho nedělala, protože vím, že to nemají rádi a oni by strašně zase pindali, takže já už se vyhýbám někde receptům, který by nejedli. Ale ořech je jako nádherný. Ale vzhledem k tomu, jak jsi zmínila, že to není úplně moje zahrada, tak ty ořechy naštěstí sklízí Janova dcera. Takže není boj o ořechy. Ne, já jsem vzdala jakýkoliv boj o ořechy, protože ořechy mám jednak od své matky. Ale tam je vozí leckdy i nevyloupaný, nebo nabízí nevyloupaný, což mě se jako nechtějí pak loupat. A nebo je kupuju. No já jsem se tou zahradou trošku prošla, mm-hmm, než jsme tady zakotvili na balkonku. A viděla jsem tam několik zajímavých věcí. Takže za prvé jezírko. Jsou v něm ryby, nebo mloci, nebo žáby? Jsou v něm ryby. Aha. Ale vzniklo to tak, že jednoho dne přijeli Janovi sběratelé, kteří bydlí kousek u Ústí. Počkej, co to je Janovi sběratelé? No, sbírají jeho fotky. Aha. A obrazy přijeli a protože jejich maminka má jezírko a přemnožily se jí rybičky a oni viděli právě to jezírko, které tady bylo bez rybe, tak prostě přijeli a najednou nám tam vyklopili 6 rybiček a minulou zimu, jak bylo poměrně jako dost mraz, tak to jezírko není hluboké, takže jsme přemýšleli, jestli chuděry rybičky přežijou nebo nepřežijou, jestli je vylovit a hodit někam do většího jezírka nebo co s nimi, ale přežili. No. Přežili. Ale žáby tam nejsou, žáby, ty jsem čekala, že budou a nejsou. Pak jsem poblíž jezírka viděla takovou prapodivnou sochu, je to takový nějaký hnědej zadek? To je pravda, že mě to nikdy nenapadlo, že by to byl hnědej zadek. Jan má rád vlastně v zahradě různě poschovávané skulptury a kupovali je ale někdy v 80. letech, takže tak dlouho tady jsou. Počkej, tady je víc těch skulptur? No, některý byly zarostlý už, byl takový jako obelisk tady ještě někde a myslím si, že kočka, která taky byla na zahradě, je dole u dveří. Aha. No počkej, a ten hnědej zadek je teda co? To já vlastně nevím, já to beru jako nějakou skulpturu. Já jsem to nikdy nestudovala, mně se to moc nelíbí totiž. Ty nechodíš moc po zahradě, protože já jsem ještě objevila jednu věc na zahradě. A ano. Sice takovej kus dřeva, který vypadá jako srdce. Uh-huh. A tak bych se tě zeptala, jestli ti Jan vyřezal srdce ze dřeva. Nebo víš, že tam vůbec máš kus dřeva ve tvaru srdce? To vlastně nevím. No vidíš to. Jsi objevila něco, co já ani neznám. Ale to já přitom na té zahradě i jako občas jsem. No a pěstuješ něco? Kromě teda těch ořechů, když se tady rozhlídneš, myslíš, že je možné tady něco pěstovat? To opravdu není možné. Na druhou stranu musím teda přiznat, že jsem měla ty tendence pěstovat na balkoně. Aha. Rajčata, hrášek, tam byl kopr. Ale vzhledem k tomu, že poměrně často v létě odjíždíme, tak už jsem to vzdala. Přece jenom to. Může zalejvat podnájemník třeba. No, nebo Jan, to by to dopadlo. Jan všechno totiž přelije vždycky, takže tam se nedá mu zalívání svěřit, ale hlavně těch rajčat. Já pořád mám, moje máma má velkou zahradu. Vzhledem k tomu, že když jsou rajčata, tak jich je hodně. A rajčata jsou vlastně každý rok. Tak zásoby rajčat přes léto jdou z venkova. No tak já jsem jednou u tvojí maminky byla a na ten její záhonek, na to políčko si moc dobře pamatuju. No, tam má totiž záhony. Ale to není ta zahrada. Počkej, jako tady. My máme krásnou vzpomínku společnou z návštěvy tvojí maminky. Jako jak jsi mě prohnala v polích? Ano, protože jsem došla k názoru, že musíme pochodovat. Takže jsme, počkej, pochodovali poli. Ano, polnostmi. Já v pantoflích. Šárka utahala i našeho psa. Fakt jo. No já myslím, že tenkrát i ten pes nemohl. No a tenkrát jsi odřela nohy v těch pantoflích, protože já jsem tě nutila, abys pochodovala. Nečekala jsem, že půjdeme tak dlouho. Ale paradoxně, teďka chodím ráda. Dřív jsem nechodila. Já jsem se všimla, že ty chodíš ráda. Jako sama?
A už jsi šla Česko? Stezka Českem? Ne, ale vlastně je to jako hezký nahození, protože my teďka s Nadačním fondem Be Charity, už jsem ředitelkou, tak připravujeme od poloviny srpna až do konce září právě štafetu. Půjde se od nejvýchodnějšího do nejzápadnějšího bodu Česka a půjde se jak severní, tak jižní stezka. Aha. A teda na mě je ještě jako obsadit všechny ty termíny, ale je to 45 tras, který by měly jít den za dnem a bude se vybírat u toho, bude sbírka na Darujme na paliativní péči týkající se neonatologie a žen. Jak bude dlouhý vždycky ten úsek? Je to různý, je to od 19, myslím, že nejkratší je 19 nebo 16 kilometrů, nejdelší je 35. 35 jeden úsek? Mm. A to půjdeš ty? To pravděpodobně budu muset jít já. A s kým půjdeš? Asi sama. Já chodím sama. Baví mám rekord, to? Rekord mám 50 v jizerkách, takže takovou jizerskou 50. No. Ale taky bolely pořádně nohy. No a to mi řekni, jako, jaký máš boty. Když teda už samozřejmě nemáš ty pantofle, tak jak si ošetříš ty boty, aby opravdu se nic nestalo? Jak to jako 50 kilometrů, to musíš mít jistotu, že jsou v pořádku? Já chodím pořád v nějakých teniskách, který na Blind koupím a většinou teda trpím, protože ty puchýře po těch 50 kilometrech jsou a jsou většinou teda na ploskách ze spoda. Tak je pravda, že u těch 50 kilometrů už jsem na těch posledních 2-3 kilometrech skučila bolestí, že to bylo hodně nepříjemný. Ale u toho je krásná historka, že já jsem došla na parkoviště k autu a měla jsem na tom krokoměru 49,9 km. A já jsem těch 100 metrů ještě musela najít kolem toho parkoviště, protože jsem říkala, že tam tu 50 prostě dám. Ale to je, nevím, teď jsem šla naposledy 30 a přišlo mi to nekonečný a nevím, jak jsem dokázala 50 za jeden den. Prozrať mi, no to jsem se chtěla zeptat, jak dlouho jsi to šla? 12 hodin. Vyšla jsem, to bylo asi víc, já jsem si dávala i pauzy. A vyšla jsem někdy v 7:30, v 8 a došla jsem v 10 večer. Ale bylo to krásný, jakože já se strašně ráda hecnu vždycky. Pavlínko, jsi úžasná. Jo, kežby. Tak já ti děkuju. Já děkuju. Díky. Zase někdy přijď. Bylo to skvělý. Jo, děkuju za návštěvu. Já doufám, že jsi se nestratila na naší zahradě a nebyla zavalena knihami. Já děkuju za pozvání. A prosím tě, přijď dřív než za 10 let zase. Přijdu. Ahoj. Přijdu se podívat. Dřív, ahoj, paní. Aby jsme stihli třeba ještě Jana. Tak jo, ahoj.